Emile Zola Zabiják. Děj se odehrává v Paříži ve druhé polovině 19. století. Jde o francouzský naturalistický román. Je z prostředí dělníků a řemeslníků o alkoholismu a úpadku. Hlavním tématem jsou tak špatné podmínky pracujících a problém, který je zužuje. Alkohol. Vliv dědičnosti a prostředí na chování a jednání člověka. Hlavními postavami jsou klempířský dělník Kapo a jeho manželka Pradlena Žervéza. Vývoj obou postav je sestupný. Začnou se projevovat dědičné vlastnosti obou postav a postupně se rozkládají. Kapo se stane povalečem a pijanem. Jeho žena není schopná tomu zabránit a navíc pod jeho vlivem i ona upadá do bídy a propadá alkoholu. Zabiják je součástí 20-svazkového cyklu s názvem Rugal Makar. Tyto svazky sledují vývoj jednoho rodu. Legitimní potomci rodu stoupají po společenském žebříčku. Nelegitimní linie plodí dělníky, drobné živnostníky a obchodníky, kteří končí úpadkem. Zola promítal do děl své osobní zkušenosti a nejednoho ze svých přátel tím i urazil. Zavedl do literatury pojem naturalismus. Postavy v jeho dílech formuje sociální prostředí a zděděný temperament. Veřejně se stavil proti vlnám nepřátelství vůči Židům. Za základ naturalismu považoval Zola obraz reality i se všemi odpudivými prvky. Dílo se stalo předlohou filmu s názvem Žervés. A na závěr citát z knihy: Nestojí už tváří obrácenou k nebi, zkuráží do života. Je teď v podstřeší, v koutě pro největší chudáky. V zavšivené díře, kam nikdy nezasvítne slunce.